To je přesně ta otázka, kterou jsme si taky na začátku museli zvolit. Dohoda byla taková, že my jsme nechtěli žáky zahltit tím, aby přesněli podle rozvrhu hodin, který měli ve škole, když z ní odcházeli, protože představa, že ty studenti někdy u nás až 9 hodin sedí před počítačem a připojují se do těch hodin, tak to dost nedává smysl. Nicméně s kolegy jsme udělali takovou nepsanou dohodu, že respektujeme rozvrh, to znamená, rozvrh necháme tak, jak je, nicméně nikdo nás nenutí k tomu, aby jsme v tu konkrétní hodinu vysílali, ale jenom jsme ušetřili tu situaci tak, že prostě když mám matiku od 8 ráno do 8.45, tak je tam ten můj prostor, do kterého mi žádný můj kolega neskočí. Tak jsme to řešili u nás. Na začátek pro vás budu mít aktivitu, kterou si vyzkoušíme a zároveň vám rovnou i ukážu, jak u mě vypadá výuka jazyků, protože já učím francouzštinu. To znamená, že teďka si budete moct prohlédnout některé materiály, které jsou ve francouzštině. Ale nebojte se, nikdo vás z ničeho zkoušet nebude, spíš to bude o tom, jak ty konkrétní materiály vypadají a jakým způsobem já s těmi žáky pracuji. Tak, jenom nejdřív tedy něco představím v krátkosti. Tak jak vypadá výuka ve francouzštině, jak připomínám, veškeré zadání a všechny kvízy zadávám přes Teams. To, co je pro mě podstatné, že termíny odevzdání jsou pouze doporučený, to znamená, nezadávám jim konkrétní termíny. Chci, aby se učili nějaké samostatnosti a toho, aby tu práci zvládli, nicméně vědí, že dokonce opatření ty úkoly musí mít hotové. Zároveň pracuji tam s formativním hodnocením. A jenom abyste věděli, tak normálně mám 2x45 minut týdně online konverzaci, kde ty žáci se mohou nebo nemusí připojit. A zároveň formou těch materiálů jim poskytuji nějakou průběžnou zpětnou vazbu, anebo osobně s žáky komunikuji na chatu. Tak a jak jsem slíbil, tak na začátek si dáme první aktivitu. A první nástroj, který já využívám ve své hodině, tak je nástroj Quizlet. A ten si hnedka teďka vyzkoušíme, protože nástroj Quizlet je poměrně vhodný pro práci se slovíčky, slovní zásobou, ale jak vám ukážu, tak se například pomocí něj dá učit i právo nebo jiné předměty. No a v rámci té aplikace Quizlet existuje tedy možnost live. A my si teďka tu možnost live vyzkoušíme a vy se dostanete do situace, kterou můžete zažít eventuálně i vy, jak spustit hravou aktivitu během několika vteřin pro svoje žáky. Takže já vás poprosím, abyste si vzali vaše mobilní telefony, pokud máte. Budou se vám teďka hodit. A já mám tady Quizlet ve francouzštině. Quizlet funguje samozřejmě i v jiných jazycích, funguje i v angličtině, je tam i nějaké zadávání v češtině. Je to opravdu velké množství. Nicméně, když vy budete pracovat s Quizletem, tak bohužel v tomto módu v rámci opatření budete používat pouze individuální mod pro žáky, tak aby každý mohl pracovat sám doma na svém zařízení. A zároveň si pak můžete vybírat v té aktivitě, jestli ke slovíčku přiřazujete jeho překlad nebo k originálnímu znění dáváte český překlad. No a já teďka zvolím variantu. Já jsem zvolil jazyk angličtina pro tuto aktivitu, protože si myslím, že anglicky tady z nás umí nejvíc lidí. No a teďka jediné, co po vás chci, abyste si tu aktivitu vyzkoušeli, tak se připojit na stránkách www.quizlet.live a jediné, co se po vás požaduje, tak je nastavení nebo zadání tohohle čísla, které je na obrazovce. Jinak, kdo používá technologie, můžete si načíst eventuálně i ten QR kód, který je tady a pomocí kterého se k té aktivitě můžete také připojit. Tak já vám dám teďka chvilinku, abyste se pokusili ke Quizletu připojit. Tak výborně, první dobrovolníci už tam jsou. Jinak, co je výhoda Quizletu, má vtipnou hudbu a potom ty žáci, po té, co se přihlásí do této aktivity, tak nefigurují pod svými jmény, ale figurují pod jmény zvířat. To znamená, že je velice možné, že vám nějaké zvíře
pěkné a vtipné bude přiřazeno. No a až spustím tu konkrétní aktivitu, tak jediné, co bude, to už poznáte, přiřazujete tedy slovíčka a vybíráte příslušná slovíčka k tomu překladu. Jinak, co je důležité upozornit, tak žáci celou dobu vidí na té obrazovce, kterou já teďka sdílím, váš postup, to znamená vidí, kdo právě vede, a zároveň také vidí, když někdo odpoví špatně, protože ve chvíli, kdy odpovíte špatně, tak se dostáváte na nulu na začátek a musíte znovu začít. Tak, já už bych to spustil. Je nás 18, eventuálně vy můžete sledovat, jak se ta aktivita bude vyvíjet a myslím si, že to na víc než minutku nebude. Tak se pustíme do práce. Tak vidíte, máme přiřazená zvířátka, koala, aligátoři, pingvíni a podobně, tak se můžeme pustit do hry. Tak a v tuhle chvíli už hraje těch 18 lidí, které jsem tam připojil. Já tady budu takhle scrollovat, abyste viděli, jakým způsobem to funguje. Tak je vidět, že někteří z vás jsou zdatní angličtináři. 4-5 správných odpovědí. Jinak, když si k tomu pustíte ten vtipný zvuk, tak ve chvíli, kdy někdo odpoví špatně, tak se ozve takový zajímavý zachrastění. A vy víte, že se tam něco stalo. Tak tahle aktivita je taky vhodná prostě pro nějaký rychlý zahájení hodiny nebo pro nějaký procvičování slovní zásoby nebo pojmů. A výhoda je, že spousta těchto aktivit. Tak, výborně, gratulujeme. Gratulujeme Dominice v podobě Ježka, která vyhrála, teda doufám, že to je Ježek. A jenom, když takhle dohráme tu hru, tak vy můžete zaprvé se podívat na výsledky té aktivity a můžete s těmi studenty ta jednotlivá konkrétní slovíčka projít. Můžete se podívat, která slovíčka tam tedy byly, která tam byla k dispozici. A zároveň si to můžete třeba zahrát znova. Můžete eventuálně přidat další studenty, kteří se přihlásili později. A můžete změnit pořadí, nebo můžete změnit zase ta zvířátka, která byla přiřazená. Takže vidíte, že kdybych se tahle vrátil, ostatní se zase pod tím kódem můžou přihlašovat. No, nicméně, já ten Quizlet nemusím používat jenom takhle v průběhu hodiny, ale můžu ho používat přímo při výuce a ke studiu, protože ten Quizlet, kromě toho, že má tu variantu live, kterou jsem teďka ukazoval to hraní, tak má i variantu takovou, že můžou se ti žáci učit slovíčka. To znamená, já tam zadám nějakou sestavu slovíček a oni si je potom můžou studovat sami ve svém volném čase. Zároveň si tady můžou pustit diktát, můžou si tady vygenerovat pro sebe nějaký testík a dokonce tady jsou i potom nějaké hry, které si můžou oni sami vyzkoušet ve svém volném čase. Zároveň mají také přehled, která slovíčka tam jsou. A to, co považuji za velkou výhodu, tak pokud je tam nastavený správný jazyk, tak umí přehrávat i výslovnost těch slovíček. Takže to si myslím, že pro studenty je poměrně akční. Nebo myslím si, že je to i docela baví. No a abych vám konečně ukázal, jakým způsobem to funguje u mě v Teamsech, tak každý žák a každý učitel ty Teamsy vidí nějakým takovýmhle způsobem. My jsme se ty Teamsy rozhodli pojmenovat podle tříd a předmětu a zároveň podle roku, tak aby jsme vždycky každý rok jenom aktualizovali to číslo a mohli eventuálně pokračovat s těmi stejnými týmy dál, tak aby studentům ty materiály zůstaly. No a teďka se podíváme, jakým způsobem mám tady vytvořenou výuku jazyků. Na začátku, když se podíváme na ten tým, tak tam máme sekci obecné, ve kterých se žákům zobrazují všechny možné úkoly, ve které můžou nějakým způsobem konverzovat. Jsou tam nějaké jako důležité záležitosti, které by měly sledovat. Já zároveň ve výuce tím, že nespoléhám jenom na ty online hodiny,
tak já mám tady pro ně připravené v tom týmu i nějaké záložky. To znamená, kromě toho, že sbírám nějakou slovní zásobu z hodin, například věci, které v hodině v té onlineové dělali problém, nebo zároveň studenti mají k dispozici záznamy z těch hodin, to znamená, co jsme probírali, tak aby i ti, co nejsou přítomní, tak si potom ty materiály eventuálně mohli sami zpracovat. Zároveň mám záložku pro gramatiku, kde jim dávám odkazy na cvičení. Výhoda je, že v rámci Teamsu pomocí tohohle plusíku můžeme přidávat jakékoliv webové stránky nebo aplikace, ale také jim tady dávám odkazy třeba z hlediska jazyku na nějaký zajímavý písničky, který si můžou pustit ve svém volném čase. Protože i například poslouchání videí a poslouchání písniček je poměrně dobrý pro seberozvoj. Zároveň tady mám i nějaké hry, tak aby žáci si mohli prohlížet a zkoumat hry, které mám nazdílené. A zároveň tady mám i nějaké věci, které se třeba týkají projektu. To znamená, žáci třeba zpracovávají projekty a jak se můžete podívat, tak některé projekty, některé svoje výsledky sdílí tak, aby i studenti se na ně mohli podívat. Tady to například bylo ve francouzštině Můj den v karanténě, kdy měli natočit nějaké video a jak se můžete podívat, tak někteří studenti si s tím skutečně dali práci. Když se kouknete, tak třeba tady popisují, jak dělali snídani a potom eventuálně třeba u toho mluví a dávají tam i nějaké svoje komentáře. No a teďka, proč jsem vám ukazoval ten Quizlet? Ten Quizlet má totiž tu výhodu, že vy ve chvíli, kdy máte nějaký vytvořený nebo máte nějakou vytvořenou kartu nebo nějaký seznam těch slovíček, tak ho velice jednoduše do těch Teamsů můžete nasdílet. Konkrétně vám doporučuji to, jak tyhle ty záležitosti sdílet. Existuje spousta videí na YouTube, takových těch základních. A potom, když si vezmeme třeba ta konkrétní slovíčka, tak žák už nemusí se přihlašovat nikam do žádného jiného prostředí. A už tady ty jednotlivé lekce z těch slovíček má přichystané. A učitel si vždycky může vybrat tu sestavu a přidat jí sem takhle nahoru. A ten žák si potom může všechny ty aktivity procházet sám. Zároveň může tady mít zase ty aktivity, může si vygenerovat testík, může tady mluvit. To, co je ovšem důležitý, tak přes tým si se dá dělat zadání. A výhoda je, co jsem říkal, tak ve chvíli, kdy ta zadání přes ten tým vytváříme, ta zadání se nachází většinou buď v kartě obecné a nahoře v záložce zadání, kdy tam jsou udělaná automaticky, a nebo tady přímo je záložka zadání. A tady si vyberu už tu konkrétní třídu, kterou mám. A tam už se můžu podívat na zadání, která jsem hodnotil. Nebo která jsem zadal. Tak, ta zadání, když vytváříme, já jenom v rychlosti vám ukážu, protože to si myslím, že je poměrně nejdůležitější věc, která by měla fungovat. A pokud máte třeba už i tým si před sebou, tak si to klidně můžete i zkoušet. Tak výhoda je, že zadání si můžete vytvořit úplně libovolné. K tomu zadání si můžete vytvořit název, můžete si tam zadat pro žáky konkrétní pokyny a můžete si přidat i nějaké zdroje. A zároveň si můžete nastavit i termín odevzdání a eventuálně si můžete ten úkol vybrat i pro konkrétní studenty. Třeba pokud tam máte nějaké nadané žáky, taky můžete zadat něco jiného než všem ostatním. No, výhoda, co já třeba používám, tak tady mám i kategorie, to znamená, že já tady mám třeba kategorie úkol, projekt, test, samostudium, nějaký referát. Všechno mám víceméně rozstříděné, tak aby když ten žák se potom podívá, tak vidí, čeho se ten domácí úkol týká. Funguje to něco jako hashtag, pokud znáte. No a potom mám různé tedy typy úkolů. A za sebe většinou doporučuji mít ty materiály udělané tak,
aby ten student nemusel furt někde překlikávat, aby měl všechny materiály víceméně k dispozici a mohl se na ně podívat. No a já to ukážu. Máme k tomu několik způsobů. Tak první takové zadání, které je třeba zajímavé pro jazykáře, si myslím, že určitě se hodí, tak je například, já ho tady otevřu. Tak, je to práce s takzvaným nástrojem poznámkový blok a já zadání dělám vždycky tak, aby tam bylo skutečně všechno. To znamená, do zadání pomocí toho nástroje, ve kterém se teďka nacházím, ten nástroj se jmenuje OneNote, tak můžu zadávat cvičení, můžu tam zadávat obrázky, můžu tam žákům zadávat poslechy, to znamená, pokud mám nějakou MP3, kterou jim tam dám, tak jednoduše přes nástroj vložení tam můžu vložit konkrétní soubor. Zároveň tady můžu dát nějaká gramatická pravidla. Žáci můžou, konkrétně pokud mají mikrofon, a já to používám velice často, tak můžu nahrávat, to znamená, například, když chci, aby mi tady odpověděli na nějaké otázky, tak mi můžou nahrát konkrétní zvuk a já si ho potom můžu jenom jako učitel přehrát. Můžou vkládat svoje fotografie, může v tom materiálu být nějaké video, to znamená, že například po shlédnutí videa musí doplnit nějakou tabulku. A to, co si myslím, že je důležitý, tak potom na konci jim dávám nějaké krátké hodnocení, to znamená, jak tu práci vnímali. Jestli ji vnímali jako jednoduchou, složitou, jestli tento typ učení mají rádi. No a ve chvíli, kdy mi nějaký takovýhle materiál odevzdají, tak já jako učitel, já to ukážu následovně, já jako učitel si to konkrétní zadání otevřu. My jsme měli tady zadání camping. A tady vidím, že tady ta žákyně si to pouze zobrazila, zatím to nevypracovala, ale někteří už to tedy vypracované mají, tak já si to jenom otevřu, nevím, třeba tady, a vidím, že tady mám nějakou zpětnou vazbu, kterou tomu žákovi poskytnu. Je tam samozřejmě i možnost bodů, to znamená, můžete si zadávat klidně procenta, můžete si zadat maximum 100, můžete si zadat maximum 25. Nicméně já tam většinou nedávám ty body a dávám to bez bodů a spíš jim tu práci vrátím zpátky s nějakými důvody pro to, proč si myslím, že by se měla přepracovat a tu práci si mezi sebou vyměňujeme. To znamená, pokud já tady teďka něco upravím v tom hodnocení pro tu studentku a dám odeslat 5, tak té studentce přijde upozornění, co jsem jí tam upravil. A ona se může zaměřit třeba na nějakou část toho pracovního listu, který dělal problém. To znamená, jedna forma, kterou vám doporučuji, tak je tady takováhle forma interaktivního pracovního listu. Než se pustíme do kvízu, tak tady máme jenom nějaké dotazy, tak jenom, že bychom se zastavili a zodpověděli dotazy. První ten dotaz je, jaké je vlastně přijetí Microsoft Teams ze strany žáků? Tak přijetí ze strany žáků bylo takové, že ze začátku si na to všichni zvykali. Řekl bych, že první týden vždycky bude takový nějaký krizový, protože se řeší technické věci, technické nedostatky, to, že nemají aktuální software a podobně. Ale teďka zpětně jsem si dělal v rámci třídy zpětnou vazbu, i v rámci školy jsme si dělali nějaké menší šetření. A ukazuje se to, že jim vyhovuje, že mají všechny věci na jednom místě, že nestrácí papíry, které jim učitelé rozdávají ve škole, a to, že se ke všem zadáním můžou vrátit zpátky. Zároveň, co si poměrně cení, tak je to, že mají užší kontakt s těmi učiteli, protože většina učitelů si s těmi žáky přímo píše třeba na nějakém osobním chatu, nebo vím, že třeba ve zpětné vazbě bylo to, že jedna paní učitelka u nás na němčinu ukázala na své kameře, jakého má psa, a takhle si třeba v hodině němčiny ukazovali domácí mazlíčky a podobně. To znamená, že opravdu záleží na tom hodně komunikovat s těmi žáky a zjišťovat od nich tu zpětnou vazbu a pracovat, jak jsem říkal na začátku, je to fakt spolupráce nejenom z jedné strany. To znamená, není to o tom, že učitel hází práci studentům a chce od nich něco, ale je to i o tom, že s nimi komunikuje, jak to zvládají.
Další dotaz tady je, jestli studenti mohou do třídy vkládat cokoliv, anebo jenom něco s tvým povolením. To znamená, jestli asi můžou vkládat něco i mimo ty materiály, které po nich požaduješ. Určitě. Co se týká, já se vrátím zpátky do toho týmu. Tak tady u každého kanálu jde nastavit, jestli ten kanál může přidávat kdokoliv, nebo jestli příspěvky můžou používat pouze vlastníci, anebo příspěvky může přidávat kdokoliv a budou na ně upozorněni všichni. Takže tyhle ty tři módy tam jdou nastavit u každého toho kanálu, který tady mám. Jestli toto bylo myšleno. Mm-hmm, jasně, to znamená, záleží na tom učiteli, jak si to nastaví. Přesně tak. Ale já osobně tam mám, tady mám jenom v kanálu obecné, mám vždycky nastaveno, že ty příspěvky můžu přidávat pouze já. Oni ty příspěvky můžou komentovat, ale já chci, aby bylo většinou na tom kanálu obecné ty nejhlavnější věci a potom jinak do těch všech ostatních kanálů už mohou přidávat, co chtějí. A pak je tady ještě jeden dotaz. Nestihla jsem souvislost s OneNote, který jste zmiňoval. To znamená, jestli můžeš ještě jednou vysvětlit, co to je vlastně za nástroj? Určitě. Tak když se spustí vlastně práce s Microsoft Teams, tak v rámci toho Microsoft Teamu je v každém týmu přednastaven takzvaný poznámkový blok předmětu. No a ten poznámkový blok předmětu funguje tím způsobem. Já možná teďka zase přeskočím, ještě máme čas, tak já to ještě za chvíli nechám na francouzštině, abych ještě stihnul ukázat i kolegům matikářům, ale ono to funguje prakticky všude stejně. A ve chvíli, kdy si otevře učitel poznámkový blok, tak tam vidí několik věcí. Vidí tam prostor pro spolupráci. To je například místo, kde může probíhat online hodina tak, že všichni žáci najednou přispívají. To znamená, já si vytvořím nějakou stránku. Tady vidíte například, tady 3. nebo 31. jsme měli třeba téma hodin můj projekt. A zatímco žáci psali, tak já jsem jim tady třeba opravoval a dával nějaký komentáře. Takže k tomu se nástroj OneNote dá využít. Zároveň ten nástroj OneNote má přednastavenou knihovnu obsahu, kterou si každý může u sebe upravit. A já tam zatím mám uděláno to, že tu knihovnu mám rozdělenou podle lekcí. To znamená, že tady připravuju nějaké materiály, které ty studenti vidí, ale nemohou je měnit. To znamená, pokud mám knihovnu obsahu, tak to je materiál, který tam vkládám já. Studenti ho nemohou měnit, ale mohou si ho skopírovat. Pokud mám ten collaboration space, neboli prostor pro spolupráci, tak tam můžou přispívat, mazat, upravovat úplně všichni. To znamená, že to je nějaký nástroj, kde si třeba můžu skopírovat tady způsoby dopravy a pak děcka do nich pomocí tuštičky mohou ku příkladu kreslit. Ten OneNote už jak z toho nástroje zní, taky prostě funguje jako poznámkový blok a funguje v něm spousta podobných funkcí jako ve Wordu. Nicméně, jak jsem ukazoval, dají se tam přidávat například i videa. No a poslední věc, který ten poznámkový blok má, tak každý ten žák tam má složku. Tu složku vidí jenom ten žák. Ty složky, které tam ten žák má, to si zase učitel může nastavit při tom prvotním nastavení toho OneNote. Ale ostatní žáci, nebo ten tady třeba například studentka Jelínková už nevidí, co má studentka Pavlíková. Nicméně, když zpracovávají ty úkoly v tom OneNote, tak co se týká, já teďka jenom nevím, kde to mám, vteřinu. Tak všechny úkoly, které oni zpracovávají, tak vlastně zpracovávají ve své verzi. To znamená, učitel nasdílí jednu verzi, která se rozkopíruje všem studentům do jejich složek a ty studenti už si potom v té své složce upravují ten úkol a nějakým způsobem na něm potom sami pracují. Takže to je OneNote, řekněme takový rozšířený poznámkový blok. Nicméně teďka bych do OneNote moc nezabíhal, protože to vysvětlení je poměrně na dlouhou dobu. Nicméně pokud chcete ty poznámky nějak inteligentně skladovat, třeba po celou dobu jejich studia, doporučuji se tomu OneNote věnovat víc.